Takže vítejte u dalšího videa, jsem se ukryl a dneska je tak trošku speciální video, protože, jak jste si mohli všimnout, oslavujeme přesně 2000 odběratelů, jen díky vám. Jo, není to něco extra, hlavní byla ta první tisícovka, ale i tak se to musí oslavit. A když Black Mesa má tu definitivní edici, což znamená, že už je to 15 let od vzniku Black Mesa a zároveň jsem i k tomu dostal těch 2000 odběratel, tak mě nenapadlo nic jiného, než udělat snad ten nejtěžší achievement ve hrách, který se právě nachází v Black Mesa. Asi znáte achievement Little Rock Man v Half-Life 2 epizodě 2. Dost těžký achievement, kde musíte přenést trpaslíka přes úplně celou mapu až do rakety, kde ho následně odpálíte do vesmíru. Tak vývojáři Black Mesa chtěli také přidat něco takového do jejich hry. Jen to posunuli do ještě většího extrému. Ano, tento fialový klobouk musíte od úplného začátku Black Mesa až do poslední kapitoly nést pořád v ruce. Ano, slyšíte dobře, fakt přes všechny kapitoly, přes celou hru musíte nést tento klobouk v ruce. Vím sice, že tohle video bude mít určitě málo zhlédnutí, vím, že většina lidí, co tento achievement má, tak se ho čítla nebo tak něco. A vím, že tím pádem to byla docela ztráta času, ale chci ukázat, že jsem strašně vděčný za těch 2000 odběratelů a že si to doopravdy zasloužím a ještě za to, že Crofball Collective se na Black Mesa jen tak nevykašlali. A proto bych si zasloužil i like, takže ho tam dej, jo. Ale nemusíš, pokud nechceš, mě ten láček náhodou i bavil a doufám, že vás bude taky. Takže dost zdržování, ať můžeme jít rovnou na video. Jen ještě jednu věc, hru jsem hrál na streamu v mém Discord serveru, takže pokud chceš pokecat, nebo aby si neprošlo další takovýhle akce, určitě zajdi a teď už na video. Popravdě, co bych řekl k začátku, je to, že hodně lidí doporučuje hru hrát radši na normal obtížnost. Je vtipné, že jsem si radši dal lehkou obtížnost, aby se mi to dělalo lehce. Ale asi v půlce hry jsem zjistil, že celou tu dobu jsem hrál na těžkou obtížnost. A rozhodl jsem se to tak nechat, takže jsem měl opravdovou výzvu. Klobouk získaneš hned po rezonanční kaskadě, hned tam, kde Gordon Freeman vystupoval z vlaku, začít tam vyskákat nahoru a vzít klobouk. A tam to začíná, kdy už do konce hry v podstatě nespustíš ten klobouk z očí. Hned na začátku se mi klobouk i podařilo ztratit. Jo a ignorujte prosím, že všechno je G-man, hold beta hry ještě tak nefunguje a to, že tu hru hraju v betě, to si ještě zapamatujte, bude ještě o tom zmínka. Ze začátku hra s kloboukem v ruce byla tak nějak, jako kdybych to hrál i bez něj, jen si prostě nemohlo používat zbraně, což byl déle ve hře taky problém. I vysprintit tu oblast bylo jen tak tak. A o žebřících ani nemluvím, kde vidět, že hra rozhodně 100% nepočítala, že nikdo tenhle achievement bude fakt někdo dělat. Ale zase na rovinu můžu říct, že taková místa, kde se budete muset vracet, tam, kde jste už byli, tak vám stačí jen ten klobouk na tom místě nechat. Rozhodně vám to usnadní práci a nemusíte ho zbytečně sebou nosit. Což teda bylo sice hezké, ale taková kapitola on rail bylo něco v skutku strašného. Pokaždé, co se vlak rozjížděl, jsem musel v rychlosti chytnout klobouk. Jinak by vyklouznul z vlaku a musel bych pro něj dojít. Ale fungovala metoda, když jsem klobouk dal tak, aby aspoň chvíli tam držel a rychle jsem ho vždycky pokaždé do ruky vzal. Což už teda šlo do té doby, než teda po mně nikdo začal střílet. To nebylo dobrý. Musím taky zmínit, že jsem našel pár fakt divných bugů, kde mě jen tak odpalila tureta nebo židle. Nevím, zda výváři chtěli přidat nějaký paranormální jevy, třeba od G-mana, ale aspoň to bylo vtipný a ne zas tak zničující, přece jedná se o betu, že je možná, že v ní bylo pár chybek. Pak mi došlo, že v části, kde Gordona vojáci sejmou, není možné pak vzít ten klobouk, protože jsem se radši koukl na video, jestli tam stačí s ním vejít a nemusím ho nikam dávat, aby bylo schopné ho pak odtamtud sebrat.
ale vojáci byli hodní a Gordona vzali i s kloboukem. Horší část Surface Tension, ta byla dost těžká, jelikož je tam problém udržet se sám nahoře, natož ještě s kloboukem, aby nespal dolů. Protože když ještě po tobě stříleli, tak si ten klobouk někam musel dát, ale jelikož všude padal, tak si nejprve musel najít nějaký místo, kam by se ho položil, aby nespal dolů. Několikrát se mi stalo, že už tam ten klobouk nebyl po tom, co jsem se k němu vracel. Jo, a o tom vrtulníku ani nemluvím, ten z 24 životy jde dost těžko zničit, ale podařilo se mi ho pak dát, takže pohoda. Také s kloboukem nebyla jednoduchá část s bombami, kde stačilo jedno dotknutí a bylo po vás. Ještě k tomu s kloboukem v ruce, kterým vám kdykoliv může spadnout nebo zavadit o laser. Jo, a přišlo mi, že tuhle část trošku předělali od původní hry. Protože vždycky to bylo takový lehčí, ale tady už to bylo takový jinačí a fakt jako výzva, že jsi musel dávat bacha. Ale třeba se mi to jen zdálo. Salam alaikum. Alaikum assalam. Salam alaikum. Jo, a jak asi všichni známe, pokaždé se musí něco stát, kvůli čemu bys tu hru musel hrát úplně od začátku. Což se mi stalo, ten klobouk mi samozřejmě musel spadnout do škvíry, odkud nešel vyndat, a tak jsem musel bohužel použít noclip, ale jenom v tomhle místě. S kterým mi to teda taky trvalo, protože jelikož mi nedošlo, že s noclipem nejdou brát věci, a když se mi podařilo, byl jsem dost rád, jelikož bych jinak musel hrát dva nebo jeden chapter nazpět, co se mi fakt nechtělo. Nebo druhá možnost hrát tu hru celou od začátku, což už vůbec. Dále mě samozřejmě čekala dost těžká část. Byl to chapter s portály. Jelikož při každém portnutí ti nezůstal ten klobouk v ruce a tím pádem lítal kamkoliv a bylo fakt těžký v rychlosti hledat, kam vlastně ten klobouk padá nebo spadlo. A sebrat to ještě do té doby, než spadne úplně dolů. Zatím fakt nejhorší část, kterou popravdě ani nevím, jak jsem vůbec dal, ale dal jsem to a to se počítá. Potom už konečně poslední kapitola na Xen. Ta byla tak nějak v pohodě, prostě jsem položil někam ten klobouk, občas teda odletěl někam a vystřílel jsem to tam a ke konci jsem už to jenom vysprintil a jumpnul do portálu a achievement tam byl. Po asi několika hodinách konečně ten achievement jsem dostal. Jo! Konečně! Samozřejmě to ten achievement byl už v Black Mesa, když ještě neexistoval Xen, takže ten achievement končil zde. Ale samozřejmě asi si pamatujete, nebo asi víte, že tam přidali dalších několik chapterů odehrající se na Xenu. A za to, pokud s tím projdeš taky, tak dostaneš achievement. Což jsem taky chtěl udělat. Jelikož, jak asi víte, jak jsem říkal, že hraju betu, tak to byl fakt špatný nápad. Protože samozřejmě musela ta beta dostat update. A savey nebyly pak spustitelný po tom updateu. No a to znamená, že bych musel to hrát úplně celé od začátku, úplně od prvního chapteru. Což by se mi fakt nechtělo dělat a proto pokud se vám tohle video líbilo, tak můžu udělat další díl, kde se pokusím i udělat tenhle ten achievement. Pokud na tohle video dáte fakt dost lajků, což samozřejmě pochybuju, tak bych udělal i další díl, kde se pokusím i udělat tenhle ten achievement a pak ještě jeden, který je trošku podobný a taky dost těžký. Takže pokud to dodíval někdo sem, tak určitě zanech teda ten like. Jak jsem říkal, strašně vám děkuji, že jsme dosáhli společně těch 2000 odběratel. Doufám, že do budoucna se bude třeba dařit i lépe. A třeba i do příštího roka dáme i 3000 odběratelů nebo i více. Ale to už jen záleží na vás. Zda pokud ještě nemáte ten odběr, tak zvážíte, jestli ho teda nedat.
Nebo prostě jen sdílíte kámošům můj kanál a třeba se jim zalíbí moje tvorba. A já zas na oplátku budu posouvat tvorbu výše a výše. Mám v hlavě jen jednu věc, skok z 5 gramů, odletět sám, do země zapomnění. Takže u dalšího videa zatím se s vámi loučím. Nezapomeň se připojit na Discord a napsat nějaký komentář. Zde můžete určitě kouknout na další videa. Určitě doporučuji.